čau. Ahoj všem. Zdravím naprosto všechny fanoušky tohohle nenormálního kanálu. Rozhodl jsem se k vám promluvit, protože mám pro vás zásadní novinky. Kandiduju na prezidenta. Ne, možná vypadám jako malý Lincoln, ale v té hlavě aspoň něco měl. Mi poradil tady malý rotváček. Ale teď věci. Začneme tím, co je dneska v módě, a to je stěžování. Což nikoho nebaví, ale my to vezmeme ve zkratce a v rychlosti. Sere mě celý systém YouTube, protože je pro mě demotivující měsíce vytvářet obsah a všechny ty malý drobný z těch reklam, který serou i vás, protože jediný, co ve svém životě chceš udělat, je jí přeskočit, tak všechny ty malý drobný jdou právě YouTube. A právě proto jsem se rozhodl, že veškerou svoji kompletní tvorbu budu vydávat na Hero Hero. Videa si tam můžete užít v předstihu, bez cenzury, s veškerým bonusovým materiálem, ale hlavně v klidu a bez reklam. S měsíčním předplatným 5 euro podpoříte tak čistě jenom mě a celý můj tým. 5 euro je možná pro někoho krabička cigaret anebo jeden panák v baru. Pro nás je to ale podpora, díky který se můžeme posouvat dál a v našich seriálech si dovolit víc. A teď ta lepší stránka. Cože to pro vás už máme připraveno, nastartováno, sestříháno? Začneme mototripem, kde jsem se pokusil dojet na nejjižnější část Evropy, a to pořád bez angličtiny, kterou mám na úrovni Standy Řezáče. Po cestě se mi stalo víc fuck-upů než nový den v práci. Posléze si dáme kompletní novou sérii švestek, kde se objeví nové tváře a přijde tam několik zásadních zvratů. Já ty videa na YouTube budu dávat zpětně, jasně, já to chápu, můžeš si na to počkat tam, ale já věřím, že fanoušci, kteří sledují moji cestu od samého začátku, tenhle princip podpory pochopí a moc rád se s nima na Hero Hero uvidím. No nic, tak já vylezu na tuhle Ducati, protože registrace na Hero Hero je jednodušší, než tam vylíst. Já doufám, že to zvládnu. Jo, a první díl novýho mototripu už máte teď na Hero Hero, takže si to tam mazejte. Veselý Vánoce. Čumíš, vej, jsem tě dostal jak víno Patrasovou. A víte proč? Protože tam mám tempomat, protože tam mám navigaci, protože mám o několik litrů konečně větší nádrž. Díky moc. Prostě fuck upy se budou stávat. Schön. Tady je nejvíc zajímavý to, že vlastně jih tohohle jezera je Švýcarsko. Bye bye. Ale zároveň východ toho jezera, což tam je za tím barákem, je Rakousko a tady jsme v Německu. To je dobré, ne? Ale já jsem řekl, že tady jsme prošli na stranu králíkom, takže teď už vážně jedem. Je, hele, tam se skáče bungee, jde se tam podívat. Hello, can I ask, can I jump? You'd have to have a little bit of patience, but yes, you can. To je nejhorší, jdete na bungee, paní vám vysvětluje všechny zásadní věci, na kterých závisí váš život, a vy neumíte anglicky. Takže to prostě všechno musíte odkejvat. Let's go! Je tady nějaký volný ubytování? Ze snídaní? Dobrý, OK, pardon. Nice car, what do you for living? Oh, transvestite, OK. Musím zastavit. Hello, mister. Hello. Takže co, jedeš se mnou? Tak pojď. Jedem.